Takže krásné nedělní odpoledne. Já bych vás chtěla přivítat na posledním dnu tohoto festivalu. Nyní bude následovat debata veganských seniorů, kterou vás tentokrát budu provádět. Moje jméno je Veronika Chlupová a mám tu čest tady přivítat naše hosty, kterými jsou Lída, Káťa a Monika. Jsem moc ráda, že za námi tyto zajímavé dámy dorazily a chtěla bych se jich hned ze startu zeptat nebo je poprosit o nějaké stručné představení a zeptala bych se v rámci toho představení, proč jste se rozhodli přejít na veganskou stravu a jak dlouho jste případně vegani a případně v jakém věku jste se rozhodli přejít na tuto stravu? No, tak já zdravím všechny. Chci vám říct, že před 10 lety jsem byla velice nemocná. Donutilo mě to přestat jíst maso, přestat jíst veškeré uzeniny. Živočišné věci jsem ještě pořád, ale v té době jedla. To bylo tak asi 10 let zpátky a teď je to asi 6 let, co jsem se rozhodla, bylo mi 660 v té době, co jsem se rozhodla, že bych se dala na veganskou cestu a to bylo inspirované mojí dcerou, která ve své podstatě provozuje i veganské bistro. A tím pádem já jsem se vlastně převedla i s nima na tu veganskou stravu. A jenom jsem zalitovala, že to nebylo daleko dřív, protože díky veganství jsem měla tu výhodu, že jsem se uzdravila v mnoha oborech zdravotních, ze kterých jsem byla vlastně vypuštěna úplně, vůbec už nechodím k žádnému doktorovi a ve svých 72 letech neberu žádné prášky mimo C-čka a D-čka. Takže to je tak stručně já. Tak moc děkuju a teď bych poprosila Káťu, jestli se nám představí. Dobrý den, taky moc děkuju, že jste přišli, že tady, já jsem si myslela, že tady budeme mluvit k prázdným židlím, takže moc děkuju. Já jsem se velice podobně jako Liduš dostala k vegancí tak, že moje velmi inspirativní dcera veganka mě před 11 lety, když jsem nějaký zdravotní problémy, tak mi říkala, tak zkus vysadit živočišní produkty a on to ti udělá dobře. Dali jsme si jako termín měsíc, bylo to v srpnu, tak jsem říkala, jo, pohoda. Takže já se svojí šílenou povahou jsem okamžitě vyklidila celou lednici a začala jsem prostě se stravovat vegansky. Říkám, měla jsem to štěstí, že dcera v tom jako jede, takže nebyl vůbec žádný problém. Jenom jsem pořád měla strach, že budu mít hlad, tak jsem sebou pořád po kapsách nosila oříšky. Jako, bylo dobrý, jako já jsem pořád měla pocit, že jako budu strašně hladová. No a ty začátky, určitě to znáte, kdo přicházel na rostlinnou stravu, tak nebyly úplně jakoby komfortní. Ta detoxikace toho organismu tím, že vlastně jsem přišla ze dne na den, tak nebyla úplně jako příjemná. Takže 14 dnů to bylo takový jako trošku nepříjemný, tak jsem si potom měsíci říkala, já jsem si to vlastně vůbec neužila, jako 14 dnů jsem trošku měla problémy, tak já si to prodloužím až do Vánoc a pak se uvidí. A za toho čtvrt roku, vlastně do těch Vánoc, jsem zaprvé zjistila, že, jak říká Liduš, spousta zdravotních neduhů prostě mě opustila a měla jsem neuvěřitelný příval energie, která mě teda drží dodnes a někdy až moc. A mimo jiné jsem se seznámila s velkou spoustou jako strašně příjemných mladých, většinou mladých, já dneska jsem se poprvé seznámila se seniory veganskými a bylo to strašně inspirativní, dozvěděla jsem se spoustu věcí a vlastně jsem nenašla jeden jediný zápor, proč bych se měla vrátit jako k živočišním produktům, no a tak mi to zůstalo a jak já říkám, tak už to máme navždy, takže asi tak. Já se jmenuji Monika, taky vás všichni zdravím. A moje cesta k veganství byla celkem docela ne až tak moc zajímavá, ale ta letoucí mám kamarádku, která leta nejí maso, tak jsem si vždycky říkala, ježiš, abych taky ráda nejedla maso, ale když to maso je prostě tak úžasný. No a pak jsem před x lety, jestli víte někdo, datum 2014, možná byla hospodářská výstava v Brně, hospodářská výstava, teda
výstava hospodářských zvířat, tak jak se to jmenovalo. No a bylo to ten ze dne. Přičem, že ještě doplním, že předtím jsem nějakou dobu se stýkala v okruhu mých známých o třeba generaci mladších dívek, děvčat, které jsou veganky, tak jsem si vždycky říkala, ježiš, já bych taky ráda, ale nějak to, na to nemám, to nemůžu, no a tak nastal prostě ten den a bylo to ze dne na den. To vše. Tak, moc děkuji za vaše představení. Teď už to bylo tak jako lehce naťuknuté, ale zeptala bych se, jaké to bylo v počátcích, jak vaše okolí a rodina přijali to, že jste se rozhodli pro tuto změnu, nebo případně, jestli rodina ovlivnila nějak jako vás? Tak když jsem byla vegetarián ještě, to je před těma 10 lety, tak mě celá rodina zrazovala. Víš, že si to už jednou zkoušela, že si skončila v nemocnici, což se stalo, když mě bylo asi 39 let. Tak jsem to zkoušela, jenže tehdy nebyly žádné informace o tom, co jíst místo toho masa. A já jsem opravdu skončila na jipce. Takže všichni mě zrazovali a prosím tě, neblbni a nejes tohle a jes normálně maso a všechno. Tak já jsem chvilku pak ještě maso jedla tak trošku. A v ten moment jsem si uvědomila, že to fakt není dobře, protože mi to nedělalo dobře. A tím pádem jsem tedy začala být až vegan. A jako vegan odsoudili mě. No, prostě moje generace, se vám přiznám, já jsem z malého města na Vysočině a přiznám se, že teda tam to pochopení opravdu nemám. Nemám. Ty starší generace, ty všichni prostě mě tvrdí, že si podřezávám větev pod svým zdravím. Přitom všichni chodí k doktorovi, na rozdíl ode mě, která k doktorovi nechodím a neberu žádné prášky, tak oni se živí právě tím farmaceutickým průmyslem, takže já si myslím, že to je jenom o tom srovnat si to v hlavě, srovnat si to v sobě jako takovém, přijít k tomu, že teda to týrání těch zvířat není zrovna to nejlepší, co můžu dělat. Proč nemůžu pomoct tomuhle, abych mohla dát vlastně průběh života těm zvířatům takový, jako ho mám já, aby byl spokojený ten i to zvíře. Takže soucitný život, to je všechno. Tak moje okolí, tak tím, že jsem říkala už, že dcera veganka, takže si tak jako ťukali na hlavu, že jako máš to zapotřebí na starý kolena, no ale tím, že jsem vytrvala, tak oni se s tím tak nějak jako smířili a jako většině u nás jako strašně chutná, takže to je docela dobrý, po mase se jako nikdo neschání a většinou to vzali tak jako, jak to je. Samozřejmě jsou někdy debaty, že co budeme dělat jako s vnoučkem, který je teďka čerstvě narozený celkem, takže jako jestli bude taky vegan, když řeknu, že jistě, tak s tím má jako problém, ale to jsou takový jako spíš takový ty staromilci. Já si myslím, že v dnešní době už je docela dost informací a já to nějak jako s lidma neřeším. Jo, jako prostě, když se někdo zeptá, tak jako mu odpovím a většinou mi říkají, to je docela dobrý nápad, já to zkusím aspoň týden měsíci, což je super, že jo. Takže jako na mě si moje okolí zvyklo celkem rychle. No tak u mě to bylo trošku komplikovanější, já jsem docela rázný člověk, takže po té, co jsem navštívila, jak jsem říkala tu výstavu hospodářských zvířat, tak jsem přišla domů a prohlásila jsem, že jo, teďka teda vařím jenom vegansky, takže nějakou dobu to u nás bylo na rozvod, pak se to nějak tak uklidnilo, aby se k tomu radši dál nevyjadřovala. Jako nějaké porozumění, nebo co to, no. Radši toho nechám. Jo, moc vám děkuji za vaše vstupy. Já jsem moc ráda, že tady dnešní debatu můžeme mít, protože řekla bych, že každý jsme se někdy setkal s takovým tím názorem ve společnosti, že veganství, vegetariánství, že je to převážně nějaká móda mladých. A právě se dneska snažíme ukázat, že vegani a vegetariáni jsou ve všech věkových kategoriích a chtěla bych se, už jste to teda teďka trošku jako naťukli, ale setkáváte se třeba s nějakými konkrétními předsudky a nedorozumění vůči veganství přímo ve vaší věkové skupině? Jako s jakými třeba názory se setkáváte? Co tak přiznám se, že já mezi přáteli, já těch přátel mám poměrně hodně, nebo známých mám hodně a přátel taky, tak mezi nima jsem se snažila třeba i určitým způsobem o nějaký ten
no, přesvědčovací metody, které nebyly dobré, to jsem pak pochopila, že radši takhle ne. Takže jsem ve své podstatě to udělala tak, že když ke mně někdo přijde na návštěvu, tak nedostane nic jiného než veganské jídlo. A dokonce se stalo, že ke mně přijel kamarád, který udělal velice krásnou věc, protože si koupil bílé tofu v domnění, že teda si udělá něco dobrého, dal si ho na chleba, nic s ním neudělal a zavolal mi, no prosím tě, jak to můžeš vůbec jíst takový hnus? Já říkám, ty se divíš, je to i o přípravě. Opravdu je to i o přípravě, dá se udělat i jídlo a vlastně veškeré jídlo se dá udělat rostlině anebo živočišně. Tak proč ho nedělat rostlině, aby teda to bylo všechno v pohodě? Takže tak, takže tohle to je v podstatě taková základní věc, že pokud se neupraví to jídlo, ale to je stejné s masem, když si dáte syrový maso, tak nebo maso, který nebude nějak upravený, tak vám taky nebude chutnat. Takže je to o tom upravit si to svoje jídlo tak, aby chutnalo. Je to tak? Takže to je za mě. Já ji uklidně zopakuju, na co jsem se ptala, jestli se v generaci vašich vrstevníků setkáváte s nějakými konkrétními nedorozuměními vůči veganství nebo nějaké předsudky, jo, které mají. Jako samozřejmě předsudky jsou, protože většina těch lidí jako si nechce to maso a ten živočišný produkt jako nechat vzít. Já jsem se rozhodla po několika pokusech o osvětu, já to prostě neřeším, já nikoho nepřemlouvám, já jdu příkladem. Já žiju jako krásný život plný energie, pracuju normálně, do důchodu jdu až za rok, ale nepůjdu. Prostě sportuju, cestuju, mám se dobře, jsem teda šťastně rozvedená už 20 let, ale všichni mý přátelé miluju celerový řízky a sojový řízky a moji úžasnou svíčkovou. Prostě Je to o příkladu, je to o tom, aby si vyzkoušeli něco a kdo nemá hlavu otevřenou a nechce, no tak ho přesvědčovat nebudem, prostě půjdeme mu na pohřeb pak po něco dřív. Tak moje odpověď v tomhletom smyslu trošku zklame, protože já moc se svými vrstevníky nepřicházím do styku. A když náhodou ano, tak prostě moje okolí si myslí, že bez toho masa by prostě umřeli. Nemám sílu vysvětlovat. Pokoušela jsem se o to už nějakou dobu, když co jsem vegan, tak jsem zkoušela různé možnosti vysvětlování, přesvědčování, jenomže jsem zjistila, že asi nejsem přesně ten pravý typ na to vysvětlování a na tu osvětu, tak přiznám se, že jsem to vzdala. Takže, jak říkám, těm mým vrstevníkům ani zvyšky myslí, že by bez toho masa umřeli a bez mlíka. Tak, jelikož jsme tady z vrstevníky, který už často jsou v důchodovém věku, nevím, jestli si tady dámy některé ještě přivyděláváte nějakým způsobem. Káťa teda říkala, že ještě pracuje, ale chtěla bych se vás zeptat, máte občas jsou takové ty mýty, že veganství je strašně drahé, že si to člověk nemůže dovolit. A teď se jako řeší, kolik teda v tom důchodu je nebo není. Máte nějaký pocit, že vám jako finančně ta veganská strava zatěžuje váš rozpočet? Tak já budu úplně konkrétní, když si to vemu, tak za maso já používám hodně marinované tofu. I třeba tempeh a tyhle ty věci. A můžu vám říct, že když si to spočítáte, tak já jsem sama a mně stačí půlka tofu na to, abych si udělala oběd. A kolik stojí tofu? 21,90. Takže já mám za 21,90 dva obědy, dvě hlavní jídla. To je drahé. A brambory, zelí, nebo já nevím, ovoce, zelenina, to je stejné, jako mají ostatní. Tak jako, co je na tom drahé? Já nepovažuji. Pravda je, že je dražší třeba některé pochutiny, které se používají pro veganské dochucování a podobně, jsou dražší. Já třeba používám lahutkové tofu. To ne, lahutkové droždí, pardon. Lahutkové droždí, to je dražší, je to dražší, ale zase nejíme třeba věci, já nejím sladkosti, já nejím prostě věci, které jsem jedla dřív, sušenky se kupovaly ve velkém a já nevím co všechno, ke kafy, podobně. Tohle všechno se z mého života vytratilo, takže já za mě, mi můj důchod bohatě na to stačí, abych mohla jíst vegansky.
Moc děkuji. Tak já jestli můžu, oni jsou jakoby dvě cesty. Jedna cesta je, kterou třeba jsme zvolili my, že si prostě vaříme, používáme zeleninu, syrovou, luštěniny, všechny ty věci, to fusy kupujeme, ale třeba takový ty polotovarový věci, které se teď jakoby hodně objevují na tom trhu, ne, že bychom si nikdy nedali řízek z Lidlu, to bych teda jako trošku kecala, ale není to jakoby gro té naší stravy, to znamená, že ono potom opravdu, jak říká Leduška, jako, to jako není drahý, jako luštěninová sekaná nebo karbanátky, to jsou prostě 10-korunové záležitosti a když se to jako ještě šikovně navaří na několik dnů, tak prostě to není vůbec drahý. Myslím si, že ty živočišní produkty jsou mnohem dražší a méně trvanlivý. Takže jako za mě vůbec žádný problém finanční. Já souhlasím s tady kolegyněmi. Prostě nákup veganský mě žádný výtrat peněžence nedělá. Sama můžu jíst celé dny fazolety, já prostě miluju, jakkoliv upravený. Protože žiju v rodině, respektive vařím ještě pro další příslušníky, dospělé své rodiny, tak občas kupuju hotové výrobky, takzvané manžel říká škaredě náhražky, ale prostě žádný problém v tom nevidím. Super, moc děkuji a za vaše příspěvky. Nějak jsem čekala, že to bude směřovat ty odpovědi tímhle stylem, ale myslím si, že tohle to musí vždycky zaznít, že to veganství opravdu není nějaká ruinující záležitost a je to jenom pro ty, co si můžou dovolit dražší věci. Teďka zabrousíme do takové trošku jiné oblasti. Nevím, jak moc třeba sledujete nějaký aktivismus, osvětu, která se děje tady jako u nás a jak třeba jako už třeba starší generace, než některé spousta těch mladých lidí, co většinou dělají nejvíc ty aktivistické akce, jako vnímáte ten dnešní aktivismus za práva zvířat? No, tak já jsem se před asi 2 lety, někdy v létě, setkala s manželi Vincourovými. To jsou velice zajímaví lidé, oba dva. A mezi kolem nich se drží taková ta skvadra lidí, kteří opravdu tomu věří a chtějí být ti aktivisté opravdu za práva těch zvířat. A já jsem tenkrát od nich dostala pozvání, což si velice, do dneška si toho velice vážím. Dostala jsem pozvání na pietní akt na Václavské náměstí, kde jsme seděli a každý jsme drželi to mrtvé zvířátko. Byl to, můžu říct, zážitek pro mě na celý život. Dal mi moc a to, co jsem tam prožívala, bylo úplně úžasné. A po čase potom jsem se setkala ještě s Bárou Koderovou, která organizovala pochod Prahou za zvířata v laboratořích. A tam jsem teda byla na prvním úplně místě, protože jsme nesli banner jako první. Zase zážitek obrovský. Teď o tom mluvím a mám mrazák a prostě opravdu to je zážitek, který nikdy na něj nezapomenu. Takže to bylo moje setkání a můžu říct, že setkání s manželi Vincourovými mi dalo úplně jiný pohled na aktivisty. Přivedlo mě to k tomu, že jsem je začala i sledovat, jakým způsobem se staví. Ale popravdě vám řeknu, ono, já bydlím, jak jsem už předeslala, na malém městě na Vysočině a kdybych se tam někde přivázala k nějakému pultu, tak skončím v Jihlavě na kopečku, což je blázinec. Takže tohle to jsem úplně vypustila ze svého rejstříku, že bych mohla něco takového dělat. Ale zase, když teda se mě někdo zeptá a je to posluchač, který mi popřeje sluchu, řeknu mu všechno, co o tom vím a co jsem si nastudovala, doporučím mu dokument svědectví anebo náctiletí, vegani, tak to jsou všechno takové věci, které s těmi konvenčními stravovateli udělají kolikrát takovou změnu, že člověk až zírá, jo? Prostě, že vůbec jsou schopni na to takhle zareagovat. To je jedna věc. A druhá věc, když třeba nakupuju v krámě a teď vidím člověka, jsem viděla pána, tomu mohlo být tak k 55 letům a teď se prohraboval tam ve veganských produktech. A já jsem to nevydržela. Říkám, vy jste vegan? A on, ale chtěl bych. A já říkám, no tak jsem s tím. A teď jsem,
po něm šáhla. Říkám, jsem s tím. Doma. A nemám, bohužel ne, ale to byl moc mladý na mě, to já bych ho ani nechtěla. Ale každopádně jsem se s ním začala o tom bavit a on se mě ptal na různé věci a říkám, prosím vás, všechno se dá vařit tak jako ze živočišních produktů, tak z rostlinných produktů. Tak se na to podívejte na internetu, toho je. Ježíš, to jste hodná, no hele, nakoupil tam toho. Já vám měla v ten moment takový krásný pocit, říkala jsem si tak, nevegan a třeba z něj bude jednou vegan. Tak to je paráda. Tak, takhle jsem to měla já. Děkuji, tak jestli můžu Káťu poprosit. No, určitě. Tak já jsem velký příznivec všech akcí, cokoliv se děje, mně se to strašně líbí, když to jde, tak se toho zúčastním. Pravda je ta, že ne na každého člověka, jako to působí dobře. Jako někdo, když je nějaká jako šokující věc a dozví se to a v tom, tak si třeba řekne Ježíši Kriste, nechci se na tom podílet, je to hnusný, odporný, takhle moje kolegyně z práce bývalý se už v životě nedotkne kravského mlíka, protože jsem jí prostě ukázala nějaký jako nějaký příšerný prostě obrázek jako z kravína. Ale zase jsou lidi, kteří se jako zatnou a jako nechtěj a tak, takže mně se to strašně líbí. Mně se strašně líbí všechny přepadovky na jatkách, všechny prostě mladí lidi, kteří vyrazejí prostě do nějakých babišových vod a prostě to se mi strašně líbí, já hrozně fandím a tak. Bych se přidal, ale nikdo mě nějak nezve. A pochod jako za práva zvířat, to je prostě jedna nádherná akce, která doufám, že zase bude. Byli jsme tady jednou přes shodou okolností, jsme tady byli v Brně na koncertě a zrovna byl tady pochod jako na Svobodňáku, tak jsme se zúčastnili i tady v Brně, bylo to super, takže já jsem pro, pojďme pořádat stovky a tisíce akcí, kde to veganství bude jakoby pozitivně představeno, pojďme ukazovat lidem ty hrůzy, které se dějou. A bude to super. Přiznám se, že si úplně přesně nepamatuju tu otázku. Já jsem se ptala, jak jako třeba, třeba trošku starší generace vnímáte aktivismu za práva zvířat? Tady tu scénu. Já to obdivuju, jestli je ta otázka celá. Jo, nebo případně, jestli se Moni můžu ještě zeptat, jakým způsobem se třeba zapojuješ, nebo jako vnímáš tyhle chodím tady prvně na kostku. Vím, že několikrát jsi se v minulosti třeba zapojila i k nám, k nějakým průvodům a pomáhala si nám třeba s ochutnávkami a podobně. Takže moc děkuji za tyto vsuvky a vidíme, že vlastně pozitivní nějaký pohled na aktivismus opravdu není jenom u nějakých mladých teenagerů, jak si občas spousta lidí myslí. Moc děkuji za tuto vsuvku. Když jsme se vlastně bavili o tom, že každá jste nějakou dobu už jako bez masa, někdo delší dobu, někdo kratší, vnímáte za nějakou dobu, třeba i co sledujete, nějaké aktivistické dění, jak tu stravu, nějaký posun za tu dobu jako k nějakému lepšímu nebo i k horšímu, vidíte v něčem nějaký? Tak pravidelné kontroly u lékaře jsem, to je jediný, co chodím k doktorovi, že si jdu dát odebrat krev a pan doktor pak vždycky pokýve hlavou a říká, já to nechápu, jak je to možný. Vám by mohla závidět 20-letá holka. Takže to je moje vidina toho. A další věc, já dřív, než jsem byla vegan, tak jsem byla vedená na endokrinologii kvůli štítné žláze, pak jsem byla vedená na urologii kvůli ledvinám. Byla jsem na psychiatrii, bohužel, protože mi zemřel manžel před 26 lety a celých 24 let vlastně jsem brala, 23 let jsem brala do antidepresiva, takže prostě to všechno je pryč. Z endokrinologie mě vypsali před 2 lety, z urologie mě vypsali před 3 lety a 2 roky neberu žádná antidepresiva. A myslím si, že je to opravdu všechno jenom tím, tou změnou té stravy a změnou myšlení. Takže to je za mě. Děkuji.
můžu, Káťu? Mně už to chvílema připadá, že jsme s Liduškou trošku jako domluvený. Já jsem, co se týče zdravotního stavu, tak já jsem teda rozchodila autoimunitní onemocnění a štítnou žlázou, takže po letech užívání pilulí, tak jsem bez léčby a chodím tam jednou už jenom za 2 roky, mě vždycky zkontrolují a říkají, to není možný. Ano, je. Mám spoustu energie, jako jsem v pohodě. Já myslím, že důležitý je i, jak má člověk nastavenou mysl a to asi jako i s tím veganstvím dost souvisí, že prostě jsme takový jako pozitivní. Smím jenom slovíčko? Jo, určitě. Já bych ještě chtěla říct, že ve svých 72 letech hlídám 2 třipísky. Je to 5letý chlapeček a 4letá holčička ve své podstatě a ty síly na to mám. A to je co říct a já jsem na to strašně moc pyšná, proto jsem se musela pochlubit. Děkuji moc za vsuvku. Tak já bych teďka poprosila Moniku ještě o slovo. Tak já si od svou odpovědi trošku zklamu, protože já jsem byla vždycky zdravá, pořád jsem zdravá. Ale to je krásné taky slyšet, že? V určitým období životním jsem vážila trošku víc kil a měla jsem lehce zvýšený ten špatný cholesterol, to jsem je potom srovnala a to si myslím, že je důsledek veganské stravy. Jo, super, moc děkuji za odpovědi. Teď jsme se bavili teda o spoustě věcech a máte pocit, že třeba někoho, třeba tady už jsme slyšeli ten zážitek z toho supermarketu, ale že jste někoho nějakým způsobem ovlivnili svým životním stylem? Tak díky veganství mojí rodiny, mojí nejmladší dcery, manžela a dětí a já, tak ve své podstatě i můj syn se dal na vegetariánství zatím. Ono není dobře ty lidi do toho tlačit, protože jakmile tlačíte na pilu, tak samozřejmě tam je nějaký zkrat prostě a konec. A dcera moje ta má, bohužel teda, ta nejstarší dcera, ta je 1,50, tak ta má alergii na laktózu, takže tam vlastně je to určitá forma veganství, ale maso jí dál, no, bohužel. Ale určitým způsobem jsem ovlivnila třeba svého bývalého manžela, který jezdí občas do Pelhřimova, kde bydlím, a ten teda hrozně rád si u mě dá, nebo moc rád si u mě dá cokoliv veganského. A říká, škoda, že to u nás ve škole nevaří, on pracuje jako ve sportovním areálu školy. Takže chodí na obědy a říká, to je hrozný, prostě v té jídelně nemám výběr. Není výběr, maximálně buchtičky ze šodo anebo nějaký květák a stejně mi to polejou máslem, takže bohužel. Ale tak chci říct, že je škoda, že právě v těchto těch jídelnách, které jsou, ať v práci, ať ve školách, že není možný výběr veganské stravy. Bylo by dobré, kdyby se tak stalo, ale já si myslím, že do budoucna to tak bude. A věřím tomu, že jednou bude veganství úplně normální, ne tak jako dneska říkajte, on je ujetej, on je vegan. A to veganství bude vlastně úplně normální a to neveganství, to se bude objevovat jenom občas. Pak bude rozhovor se seniorem masožroutem. Teď já vůbec vám chtěla něco strašně důležitého říct a teď taková ta myšlenka. No, já mám teda jako těch záseků jakoby v životě, co se týče ovlivnění někoho v tom, tak jakože by vyloženě někdo přišel díky mně na veganství, ani jsem se o to nepokoušela, jak já říkám, já jdu teda tím příkladem, takže už jsem zmínila těch několik partnerů životních, který teda jako s tím jako do dneška nemají problém. Někteří se občas zastaví jako takový bramborový salát, jako ty nedělá nikdo, no bodej. Takže to ne, ale měla jsem kolegu, který byl vegetarián, letitej. Strašně zajímavý bylo, že s partnerkou 2 děti a on byl jakoby sám na to v té rodině. Manželka ho v tom jako nepodporovala a tak. A on když zjistil, že já jsem vegan, tak říkal, ty brďo, to je další level. A přišel teda na veganství, zůstal u toho, bydlí v Plzni, my se tak jako občas si zavoláme, říkáme si vegane a veganko, trošku větě, nevadí. A ten teda zůstal a hrozně zajímavé je, že v té rodině to zůstalo tak, jak to bylo, ale ty 2 děti vždycky říkají, my budeme mami jíst radši s tatínkem, on to má lepší. Takže děti mají rozum, že jo, větší. Jinak spousta lidí jakoby milujou ode mě třeba
všem známá klasická nevajíčková pomazánka. Mně už je to úplně trapný s tím chodit na návštěvy, protože všichni to chtějí. A já si to jako nepamatuju, kde jsem byla před týdnem a v tom. Takže já pořád vyrábím nevajíčkový pomazánky a pořád jako se mám tendenci za to omlouvat. A oni, nežeš, přijď za týden zas. Prostě to je tak strašně dobrý. Takže je to tak, jako řada těch lidí, kteří něco ochutnali takového ode mě, tak si to dělají sami dál. Takže není to, že by někdo přišel na veganství, to asi bych trošku, kromě toho Alana jednoho, to bych trošku machrovala, ale jako spousta lidí si ty rostlinné věci jako dělá a já si myslím, že je úplně super, když aspoň jedno živočišní jídlo dokážeme jako zaměnit za rostlinný, i to je přínosný. Jo, jako nedávejme si velký cíle, i malý cíle jsou dobrý, když jich je víc. Tak přiznám se, že ta odpovědi mojich dvou kolegyň jsou velmi pro mě inspirující, protože já osobně se, jak jsem předeslala, moc s lidmi nestýkám, takže obávám se, že na příliš mnoho lidí jsem nezapůsobila. Zdálo se mi, že jednu dobu jsem ovlivnila mého staršího syna, jenomže on je snadno ovlivnitelný na obě strany, takže následně ho zase ovlivnila přítelkyně, takže myslím si, že to veganství to jako to ne, tu myšlenku už opustil. Tak, asi tak. Tak, moc vám děkuji za vaše příspěvky. Ještě než dáme prostor divákům se zeptat na vše možné, chtěla bych se vás zeptat, máte něco, co byste tady zkusili jako vzkázat třeba i nějaké mladší generaci všem? Tak mladší generaci bych hrozně ráda vzkázala, aby si v hlavě udělala pořádek a aby svým způsobem žila soucitně. Aby pochopila, že to, co se děje v chovech, to, co se děje v jatkách, že opravdu ty zvířata si nezaslouží, ani v nejmenším. A budu používat slova, která prostě si myslím, že jsou pravdivá. A to, že kdyby měla jatka skleněné zdi, bylo by hodně vegetariánů. A já dodávám, že kdyby měly chovy a laboratoře skleněné zdi, byla by spousta veganů. A to je pro mě vzkaz těm mladým. Aby si uvědomili, že život může být i soucitný a přitom chutný. Takže buďte vegani. To je moje zpráva mladým. Děkuji. Tak já předpokládám, že tady asi drtivá většina z lidí jsou vegani nebo lidi, kteří mají zájem o tady tu problematiku. Takže já jenom vzkážu, jako buďme vegani dál, buďme skvělí, báječní, úžasní a jednou to bude opravdu, jako, jak říkala Liduška, úplně jako normální věc a nikdo nebude řešit, jako, kde bereme teda ty bílkoviny a tak. Jo. Takže vydržme dál a pojďme se podporovat navzájem a děkuju vám všem za to, že jste. Líp bych to ani neřekla. Možná, že jenom k mladší generaci, která tady určitě není, protože vy jste všichni určitě hrozně chápaví, to už je vidět podle toho, že jste sem přišli. Že někdy mladým lidem chybí určitá jako tolerance, nebo to je ale něco, co chybělo i mně. Já jsem ze začátku, já teď se omlouvám, že trošku odbočím od tématu, ale v počátcích svého veganství jsem byla hodně bojovná a nedocházelo mi, že vlastně každý má svou určitou cestu, že vlastně musí k tomu nějakým způsobem dojít. Takže je potřeba od veganů, ať starších nebo mladších, opravdu víc trpělivosti a tolerance. Ono se to hezky říká, ale těžko se to dodrží. Asi tak. Tak, moc vám děkuji. Myslím si, že diskuze by mohla ještě pokračovat, ale chceme, aby byl tady právě jako prostor pro to, abyste se mohli našich dám, které za námi dorazily, zeptat na to, co vás zajímá. Takže tímto bych zahájila diskuzi, když tak bych vás vždycky poprosila, abyste zvedli ruku a počkali, až k vám dorazí mikrofon, aby to pak bylo slyšet v záznamu. A určitě se zaslouží potlesk. Tak dobré odpoledne. Já jsem hodně fascinovaná příběhem paní Lidušky, protože já po dlouhé době slyším, že
někdo začal být veganem vlastně nejdřív ze zdravotních důvodů, což je přesně můj případ, a teprve potom k tomu přišly nějaké boje za práva zvířat. Já bych se vás jenom chtěla zeptat, když jste byla nemocná a rozhodla jste se být veganem, řekla jste to těm lékařům a jak na to případně reagovali, protože já jsem se dostala do fáze, kdy já to vlastně před těmi lékaři často tajím, protože s tím mám velmi špatné zkušenosti. I dneska. Budu úplně upřímná, já jsem člověk velice přímý, nedokázala bych to neříct a nebojím se toho, jaká reakce bude pana doktora. To, jako já se vám přiznám, že prostě v tomhle jsem hodně odvážná, protože si říkám, že ten doktor si zaslouží, aby věděl, že já nejím nic živočišného. Protože on mi může říct, tak si dáte dietu, třeba tady to a to, a mě to nevyhovuje. To je jedna věc. A druhá věc, teda abyste věděla, jak já jsem dopadla. Tak já jsem byla hodně nemocná, opravdu hodně nemocná, měla jsem nemocná střeva, bylo to nepříjemné, bylo to opravdu velice nepříjemné a mě vadilo maso. Maso jsem trávila špatně, proto se ze mě stal vegetarián. A tenkrát jsem šla k panu doktorovi, to jsem byla u pana doktora na obvodě a budete se smát, ten pan doktor byl totiž indicky založený. Byl to, prostě hned mi začal nabízet různé věci a byl to vegan. A tím vlastně já jsem se s ním mohla bavit normálně o tomhle. Pak odešel, teď tam je pán, který je Bulhar, je to ale zase internista, kterému jsem jasně řekla, že jsem vegan, a on mi říkal, no vaše testy jsou natolik dobrý, že je mi úplně jedno, i kdybyste byla cokoliv. Takže ono to chce opravdu, jestli jdete k doktorovi, tak to chce říct, najděte v sobě tu sílu. Je to zase o tom v hlavě. Najděte v sobě tu sílu a řekněte, jsem vegan, já jsem na to pyšná. Já klidně půjdu v tomhle tričku třeba na Václavský náměstí a vůbec mi to nevadí. Je to vlastně představení toho, co je ve mně vevnitř. A to je podstatný, ne? Je to tak? Děkuju moc krát, já mám jenom špatnou zkušenost s tím, že když jsem začala být před 13 lety vegan, tak oni mě poslali, dali mi žádanku na psychiatrii. Takže proto já to prostě tajím. Já bych, jestli můžu k tomu. Já jsem měla obvodní lékařku, která si měla strašný problém. Ta prostě mě vždycky jako říká, to máte z toho, a mě jako nic nebylo, že já jsem přišla s chřipkou a ona mi řekla, to máte z toho, že nejíte to maso, dejte si to maso a takovýhle furt. Takže byly tam jako nepříjemný dohady a tak. Naštěstí bába šla do důchodu, je vodní pokoj, vypadala hrozně, zjistila jsem, že je jenom o 3 roky starší než já. Já myslela tak o 30, takže tím si odpovídáme. Teď mám mladou lékařku, která s tím nemá absolutně problém. Neříkám, že mi jako fandí, že by mi třeba říkala, to je super, že se takhle stravujete, a nemá s tím absolutně problém. Jenom mi vždycky říká, hlídáte si všechno. Říkám, jaký mám výsledky, ona dobrý, a já takže hlídám. Takže já bych řekla, že v dnešní době si toho lékaře můžeme už i vybrat. Jo, takže myslím si, že přijde i doba, kdy ten lékař bude mimo jiné, mimo všech vyjmenování své praxe, tak napíše, že je vegan friendly a bude mít narváno. Takže asi tak. Já bych se k tomu vrátila, jestli teda je časový prostor, bych se ráda zeptala paní, jak času. To pak dopadlo. No, jak to dopadlo s tím? No, já jsem na tu psychiatrii samozřejmě nešla. Ale od té doby já to opravdu jako žádnému lékaři neříkám. Já tady, jestli do toho můžu taky vstoupit, chápu ten jako strach po takovéhle zkušenosti, ale myslím si, že pokud je to těch 13 let a teď za těch posledních 13 let opravdu došla dost jako změna i v tom vnímání těch doktorů, takže si myslím, že třeba mohla už nastat ta chvíle, kdy už by mohlo tam být jako to jednání ze strany doktorů opravdu jako lepší. Jo, já mám jenom pořád stejného obvodňáka, takže možná čas změnit toho obvodňáka. Nebo změnit obvodního lékaře. Asi jo. Můžu vám jenom říct, teď to není o veganství teda. Já jsem se vzdala všech lékařů z jednoho prostého důvodu. Protože jsem před 2 lety, teda jako vegan, ale si vykloubila koleno. A to se stane každému, to se může stát komukoliv. A přišla jsem k panu doktorovi a pan doktor mi povídá,
tak co s tím? Tak si to namažte něčím. A já mu říkám, a to takhle neuděláme ani žádný rentgen nebo něco. Pani, co byste chtěla ve vašem věku? A v ten moment jsem si řekla, tak ve vašem věku, pane, už si nebudu vůbec hledat žádného doktora, já nepotřebuju nic. A přiznám se vám, od té doby si všechno léčím sama. Mám svoje metody, čím si léčím, jakékoliv věci, které na mě jsou, i to koleno. A můžu vám říct, i bez doktorů jsem docela spokojený člověk. Jo, děkuji moc krát. A ještě mám jednu otázku, jestli můžu, na paní Lidy. Vy jste říkala, že jako najíte sladkosti a tak, pečete buchty? Ještě jednou? Jestli pečete buchty veganské. No, tak já konkrétně ne, protože nemám doma troubu. Já jsem bez trouby, ale chci vám říct, že moje dcera, ta dělá buchty. A ty jsou excelentní. Jak má to bistro, tak v tom bistru prostě peče jak buchty, tak i koblížky, dělá dorty různý, dělá bábovky, dělá tofáč, dělá prostě všechno. A ani do jednoho nemusí dávat vůbec nic ze živočišných produktů. Já jsem se ptala jenom kvůli tomu, jestli jste se třeba úplně nevzdala jako cukru třeba, protože vy jste říkala, že nejíte sladké věci. Bychom se vzdávali cukru. Já si myslím, že lékařsky říkají, že cukr je špatný a ono všeho s mírou neškodí. To je můj názor. Jo, super, tak. Moc krát děkuji. Dobrý den, já jsem teda prvně chtěla říct můj velký obdiv vám všem, protože jste moji první seniori vegani, který jsem v životě potkala, upřímně. A navážu teda teďka na to jídlo, jak se tady řešilo. Mohla bych se zeptat na vaše nejoblíbenější veganské jídlo a potom ještě opačně jídlo veganské, které vám nechutná. Nebo jestli vůbec takové veganské jídlo existuje. Děkuju. Tak jestli můžu začít já, tak vám řeknu, že moje nejoblíbenější jídlo, které opravdu moc miluju, jsou tofíčka. Protože tofíčka se dají použít na všechno možné. Můžete je dát na těstoviny, můžete je dát jenom tak s chlebem, můžete je dát jakkoliv. Ale je to prostě jídlo, které je za minutu hotové a v podstatě můžete pojmout z toho to největší, jak minerály, tak i bílkoviny. Prostě je z toho velký užitek, abych to řekla takhle. A co nemusím jako veganské jídlo? No, některé pomazánky, které jsou kupované, tak teda jako opravdu ne, ty nemusím, to je pravda. A ráda si dělám pomazánky sama doma, nebo i saláty různý, to moc miluju a řeknu vám popravdě, čím míň kupovaných těch hotovek z velkých sítí, tím lépe. Tak to můžu říct. Co uděláte doma, je to prostě doma. Tak. Tak teď mám problém, protože mě vždycky úplně nejvíc chutná zrovna to poslední, co jako nově si uvaříme. Že si něco zveganizujeme, to úplně miluju, jako když je nějaká, to jo, teď teda naposledy, takže prosím vás, dneska miluju znojemskou, protože mi dcera udělala znojemskou, to bylo super, to bylo vynikající, jinak mě chutná fakt všechno, jediný, co já nevím, je pálivý, to nemá nic s veganstvím společného, ale mě jakoby chutná všechno, doma udělaný, miluju všechny možné pomazánky a jako já mám v podstatě ráda všechno, když je to dobrý. Takže asi tak. Já tak podobně. Miluju fazole. Velká bílá fazole a rák, to je moje. Se smetanou, teda rostlinnou smetanou na paprice, to je úžasná věc. Brokolici mám ráda. Co nemám ráda, to je kupovaný tempet. Sama jsem se ještě nedostala k tomu, abych si ho kvasila doma. To třeba někdy nastane, ale jako, myslím, že kdo se o tom pochybuje, asi tak. Tak, někdo nějaký další dotaz? Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, já taky děkuju moc za krásnou tady debatu. A já jsem přišla teda pozdě, tak nevím, jestli to už jste třeba o tom se nebavili, ale jaký máte zkušenosti vlastně třeba s vrstevníky, se svýma kamarádkama, kamarádama, jestli je zajímá to, jak se stravujete, jestli jako reagují dobře, nebo naopak jako spíš vás pořád konfrontují jakoby špatně, protože moje maminka teda přišla taky v 68 letech na veganství a jsem za to velice ráda samozřejmě.
A tak vím, že tam ty problémy jako vznikají, ty jako generační, že spíš tam jako má takový jako negativní zkušenosti s tím okolím často, tak mě zajímalo tady tato oblast. Děkuju. No, tak já mám několik teda těch známých, kteří jako mě zrazovali od veganství, tvrdili, že to je špatně, že si podřezávám větev pod svým zdravím a takové ty řeči kolem toho. Načež pokud se udělali krevní testy, tak jako jsem měla já je mám každý rok teda dělané, tak vlastně je mám daleko lepší než oni. O čem to svědčí? Svědčí to o tom, že vlastně ta moje strava je daleko lepší než ta jejich. A v podstatě to víte, že se najdou lidi, kteří si rejpnou. Že? No, ty jsi ten vegan. S tebou nic není. Co já bych ti nabídla, když nemám nic? Já říkám, ty nemáš rohlíka a třeba flóru nebo něco? No to mám, no to je. Já říkám, tak mi dej rohlíka flóru a toho. A je to vyřízený. Když to nebude máslo, když to nebude sádlo, tak je mi to úplně jedno. A to ty lidi nechápou. A to je právě to, co jsem chtěla i říct, a pak jsem na to zapomněla, že hodně lidí, když řeknu, že jsem vegan, tak se mě ptá, prosím tě, co jíš? Co jako budeme? Já vůbec nevím, co bych jedl. A já říkám, no jim všechno, ale na rostlinné bázi. Tak jako se dá uvařit ze živočišných produktů, tak se dá dnes už uvařit i z těch rostlinných. Tak jim, a co jako jíš? Já říkám třeba svíčkovou. No nekece, já jak jí děláš? Já říkám, no normálně, pane bože, tak udělám základ na svíčkovou, vemu sojovou smetanu, a dám tam sojovou smetanu místo normální smetany. No ale knedlik. No tak bez vajíčka, bez mlíka. Ten musí být hnusnej. No to není pravda. Ten je ještě lepší než ten, co je s tím vajíčkem, protože vajíčko vám ho do druhého dne stvrdne a tady ten ne, ten zůstane furt jak peřinka. A když si dám do té svíčkový si dám opražený tofu, tak je to daleko lepší a levnější než nějaká svíčková. Je to pravda? No to víte, že jo, protože svíčková dneska už stojí pomalu 500 korun a to moje tofíčko stojí, já nevím, 21,90. Tak co je lepší? Zdraví to podporuje? Ještě mě to nevytáhne z peněženky plno peněz? Nevím, mám pocit, že je to tak. Tak už jsme o tom asi mluvili, aby jsme se tady nezacyklili, tak jako někdo s tím problém má, některý mi řekli, no jo, tak ty musíš mít furt něco, ale třeba moje 85-letá maminka, která s tím měla teda šílený problém, protože jako ta vůbec v tom, tak dneska jako si s náma dá jako něco a říká, že to není špatný a nesmím jí teda říct, když mi něco uvaří a umí to, tak jí nesmím říct, že to je vegan. To ne, ale jako, že to je rostlinný, tak to zkousne, no. Takže je to vždycky případ od případu a říkám, jako já hledím do budoucna s velkým optimismem a myslím si, že to prostě bude čím dál lepší a v klidu a v pohodě a že už se nad tím nikdo nebude pozastavovat. No já stejně nemám co říct, protože jak jsem tady předesla, samo se svými vrstevníky nestýkám, takže spíš negativní. Asi tak. Tak, někdo nějaký další dotaz? Už nikdo nic? Tak, pokud se už nikdo nechcete na nic zeptat, tak já bych moc poděkovala dámám, že za námi dneska dorazili. Myslím si, že to bylo velice inspirativní odpoledne a myslím si, že by si zasloužil ještě jeden pořádný potlesk. A mám pocit, že tohle to byl jeden z těch jako největších aplauzů, co jsem kdy jako slyšela na konci přednášky. Já bych jenom ještě poděkovala, že jste přišli. Protože to bylo tak úžasné, když jsme se dívali do toho sálu a byly tam jenom ty lístečky, jak jsem říkala, budeme mluvit pro papíry, to vůbec nevadí. Ale každopádně tohle je velice příjemné. Děkuju vám. Já bych ještě moc poděkovala za pozvání, protože je to i pro nás fajn, jakože někdo chce slyšet náš názor, přestože už jsme teda seniori. Já taky.